Čau lidi, já vás dám novýho videa. Dneska tu máme nový video po dlouhý době z Robloxu. Jak můžete vidět, tak je to takový special videjko, protože to budu natáčet z mobilu. Z tohohle mobilu, ano. A budu to hrát na tomhle. Je to notebook. Ano, poznáš to dobře. A tohle se jmenuje Vehicle Tycoon. Na Robloxu je to easy a je to fakt super hra. Doporučuji si to zahrát a dneska vám to jenom ukážu, vozkoušíme si to. Jak můžete vidět, tak už mám nějaký hezčí auto. No, ukážu vám, jaký auto mám. Tady to stavím, tak vezmu to od zora. Mám tady tohle, Volkswagen Beetle, to je pomalý, akcelerace 2,4. Pak tam mám toho Mini Coopera. Ten už je to něco rychlejší. Pak tady mám tohle, Ford Mustang, druhý nejrychlejší auto u mě. Chevrolet Camaro, to je třetí. Tady je Chrysler, taky se mi moc líbí. Tady je BMW Z4. Tady je Corvette Stingray, to je taky dobrá. Tady vidíte Porsche Cayman 718. Jo. Tady ještě do Challenger SRT Demona, tady mám BMW M5, Chevrolet Corvette a jo, tak ještě tadyhle BMW i8 a tadyhle ještě Lamborghini Huracán, který vám teď ukážu, počkejte, když vystoupím, tak tohle bude asi tak, nevím, podívám, jo, asi tak ještě nevím, chvilinku to bude jenom, nebude to tak dlouhý, jo, takže, jo, yeah. Tohle je Lamborghini Huracán, vypadá, líbí se vám, pokud se vám líbí, tak mu dejte like, a doufám, až budu, dokud nebo, a chtěl bych ještě upozornit, že z tohohle vyjde taky 5 videí, ale doufám, že to bude jako že ty videa budou vycházet pravidelně, doufám. Takže tenhle ten týden vyjde tohle video, pak vyjde ještě video z hokeje a taky vyjde možná video další z tohohle, protože mě tohle to fakt baví a do příště bych si chtěl koupit Audi R8. Jak můžete vidět, že mám 75 117, jsem, já vám to ukážu blíž, tady jsem druhý v pozici, jmenuji se Adam Král, jsem 710, když tak dohraje Roblox, tak si mě můžete přidat. A ještě k tomuhle jsem chtěl dodat, že pokud to budete hrát a budete mít nový auta, tak s nima jezděte, ano, protože když s nima jezdíte, tak když nejezdíte, tak vám dávají taky peníze, ale když s nima jezdíte, s těma autama, tak máte bonusy. Když je třeba já s tímhle tím autem, tak mi toto auto dá bonus 35, myslím teda, pokud už jsem to nezapomněl. Jo, budou vycházet videa i s Tomášem, možná taky video Horse Challenge, ale ten chce natočit o prázdninách. Jo, jinak, lidi, napište mi dolů do komentářů, jaký si myslíte, že budete mít vysvědčení, jestli budete mít vyznamenání. Ježiš, ne, dobrý, uf. Jestli budete mít vyznamenání, nebo jestli nebudete mít, já samozřejmě, já nevím ještě, to jsem ještě zapomněl, je, pardon, jo, tohle je moje, tady jsem, tady bydlím, jo, tohle je Adam Dealership Autoservice. A tady máme moje auta, takže, jak jsem ukazoval, tady mám Volkswagen Beetle, Mini Cooper, Ford Mustang, Corvette, M5, a ještě tyhle ty auta jsou jeden z nejlepších. Já si chci tohle koupit, to je Lamborghini Gallardo, to si můžeme koupit, ale za 500 tisíc. Ne, to je Aventador vlastně, tohle je LaFerrari, to poznáváte, tady tohle, kolik už to má minut, lidi, jo, ještě, už to máte 5 minut, to je docela rychlý, to je nějaký divný, jo,
Tohle to neznám a tohle je normální klasika. Jinak napište mi do komentářů, jestli chcete další takovýhle video podobný. Nebo jestli chcete, buď chcete, abych to natáčel znova takhle, anebo jestli chcete, abych to natáčel z mobilu. Abyste to také neviděli, prostě u každého okolí. Tady máme Rimac One, neznám. Ford GT, jo, tady je moje klasika. Lamborghini Huracan, moje oblíbené auto. A ještě možná se slyšíme, že tady je autoservis. A tady je upgrade car, takže tady si vylepšujete auta. Já mám nejlepší auto mi jezdí. Tady to Corvette Stinger, Chevrolet Corvette. Jezdí mi 7,1 tady je, ale tady je to vyupgradovaný, tož nemá být. A asi se to lepší mám možná, ale mně se nechce. Což znamená, že za chvilku budeme končit, jo? Takže jdeme ještě tady rychle projet. Jo. A jasně, bojte. Z toho vyjdou další videa. Já chci udělat takový let's play totiž. Já vám to ukážu takhle. Vidíte. Mačkolečko. Tak nastoupíme do autíčka. Mám jeho krásnýho Lamba. Pardon. Lamborghini. A ukážu vám. Jo, tady máte i autokár. Takhle tady máte. Já mám. To jsem si koupil začáteční auta. A vidíte, že jsem si koupil tyhle. A pak jsem si to koupil to nejlepší. To je tady Porsche Cayman. Mám 91 tisíc. Do příště si asi našetříme 200 tisíc, než začnu zase natáčet. A jo. No, ono už je 3/4 lidi, tak já už budu asi končit. To jsem vám chtěl jenom ukázat o téhle hře. A příště si dáme nějaký i závody třeba, nevím. Ukážu vám nový auta, že si nějaký koupíme nový. Jo, máte tady i různý, jako třeba. Tady máte i, který je moje vysněný auto, který si můžete tady koupit, je nejdražší a jmenuje se Devil Steel 16, což je nejrychlejší auto na světě. No, 7 minut. Jo, aha, asi už budeme končit. Je to legendární auto, jezdil k 9 a má speed 10, což je jeho rekord. A v této hře lidi to jezdí úplně šíleně. Tohle je Bugatti Vision. Tady je Chiron, tohle je Veneno. A moje vysněné auto, který se chci koupit v této hře, který nestojí více jak milion, tak je tohleto. Mercedes-Benz, černá série. Chci si ho vážně koupit, protože to má fakt hustý auto. A úkol tohohle je si koupit Selena Epic, to je. A sice jezdí pomalu, ale v pohodě. Jo, takže to jsem vám chtěl ukázat. A uvidíme se v dalšího videa. Alebo, že bych si nejdřív našetřil 100 tisíc lidí, Jo, našetříme si nejdřív 100 tisíc a pak to budeme končit, protože už to máme za chvilku. Jo, tak už mám 100 tisíc. Super. Takže jo, super, já to tady takhle obrazím. 100 tisíc cash. Končíme s mým Lambom, Lamborghini a teda Huracanem. Budeme končit vždycky. Vždycky budeme začínat tady. Před mým autoservisem. Takhle vždycky budeme začínat. Takhle vždycky budeme končit. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, dejte mu like. Napište mi, jaký video bych měl natočit. A tak. A jo, uvidíme se do dalšího videa. A čus.